Zdravím vás, kamarádi. Já se jmenuji Marek Chlíbek a učím lidi techniky přežití po kolapsu civilizace, což jsou dovednosti, které budeme možná brzo všichni potřebovat. Kamarádi, tohle video je určený hlavně jako podcast, jako poslechový video. Takže vás poprosím, vypněte si, dejte si nějaký jiný okno v prohlížeči, nebo si to poslechněte, nechte si to poslechnout na poslech třeba do auta, nebo když pojedete nějakou hromadnou dopravou. Nebude to nic zase tak extra zajímavého, tak prosím vás, dělejte něco užitečnějšího, než abyste se dívali na tohleto statický video. Bude to jenom podcast. Dneska jsem si s vaším dovolením vytiskl zase některé vaše otázky, aspoň na pár zkusím odpovědět. Některé ty otázky jsou už staršího data a některé zase reagují na aktuální videa, který jsem nedávno přidal. Bude to takový bez ladu a skladu, myslím, že tady mám i nějaké otázky, které se týkají politiky, ale snad to, nevím, jak to říct, snad to ustojíte. A začnu asi hned tou první. Je při vlastnění mrtvé schránky krádež? Jsem nedávno přidal video, ve kterém popisuju nějaké moje nouzové zásoby a preperské zásoby, dá-li si to tak říct. A mimo jiné jsem tam řekl, že obhospodařuju mrtvé schránky pro některé lidi a že ti lidi je mají pro případ nouzových situací, já se jim o ně starám, aby tam bylo. Došla mi baterka, tak teď to bylo takový krátký přerušení, ale nevím přesně, co jsem teď říkal. Jde o to, že vlastně já těm lidem obhospodařuju mrtvé schránky, aby tam byly aktuální věci, čerstvé věci. A mimo jiné jsem tam říkal, když tak si to video pustíte, že pokud by se stala nějaká krize, takže mám takovou nepsanou dohodu, že si do měsíce, pokud si ti lidi nevyzvednou tu mrtvou schránku, a vlastně nebo to vybavení, co v ní mají, hlavně to jídlo, tak po měsíci, že si ho můžu vzít já. Napsal mi prostě člověk do mailu, že jsem to zdal, to už jsem asi říkal. No a víceméně mě obvinil, že jsem vlastně zloděj. Tím, že si to nemůžu dovolit, že prostě ti lidi se můžou klidně vrátit i později, já jsem tam vysvětloval, že oni jsou třeba rozlítaní po světě. A je prostě, pokud si to do měsíce nevyzvednou, můžu si tu schránku zjít já. Napsal mi teda mail, napsal tam i něco ve smyslu, že teda nečeká ani ode mě odpověď, že ho teda nechce, jenom mi teda chtěl sdělit, že jsou prostě zloději, že kradu, pokud to takhle jako mám nastavený v hlavě. Pak mi to spamoval ještě pod to video, vlastně to samý, zase i s tím obviněním, že kradu. A je to takový zajímavý problém, kterého bych se chtěl pozastavit. V první řadě to video, ve kterém jsem to řekl, tak nebylo video o tom, jak funguji s mrtvýma schránkama, nebo jak vlastně to mám s těma lidma. Bylo to video o mě, o mých zásobách potravin. Jak si je opatřuji, nebo na co spolíhám, na co nespolíhám. Takže tohle jsem tam zmínil jenom okrajově, o těch mrtvých schránkách, vlastně, že mám tu napsanou dohodu, že to pak bude patřit mně. A nevysvětloval jsem to nějak dopodrobna. On v tom mailu se tam do mě docela pustil, že prostě odkud se to teda počítá, ta krize, jako odkdy ten měsíc běží nebo tak. Já k tomu chci říct jedinou takovou zásadní věc. Nemůžu být zloděj, pokud si to s těma lidma na férovku domluvím, pokud oni s tím počítají a máme být nepsanou dohodu, protože v mém oboru se velice málo věcí píše na nějaký písemný smlouvy, nebo tak. Je to vlastně záležitost nějaké vzájemné důvěry a buď mi ten člověk věří, známe se třeba 15-20 let, anebo mi nevěří. A potom si ode mě žádnou takovou službu neobjedná. Mě v první chvíli napadlo, kde může jakoby cizí člověk vzít tu drzost a obvinovat mě z toho, že kradu, nebo že jsem zloděj, když vlastně nezná tu dohodu, když nezná ten vztah smluvní mezi dvouma lidma, protože smlouva vzniká i tím, že se dohodnete ústně. Smlouva nemusí být, i podle českých zákonů, nemusí být psaná jakoby
písemnou formou. Je pak otázka, když se ti lidi potom nezhodnou, jestli ta smlouva existuje nebo ne, a měl by to řešit nějaký soud, tak je pak otázka, jestli ten poškozený, nebo jak to říct, tak vlastně to má jak dokázat, třeba nějakýma svědkama nebo něčím podobným. Ale připadalo mi úplně úžasný, jak cizí člověk, který mě vidí na YouTube, tak může jako vypustit z úst hned obvinění, že je někdo zloděj, a ne se třeba zeptat, jak to třeba máte, tu smlouvu, nebo něco takového. Takže tohle to jsem chtěl hlavně říct. My samozřejmě máme domluvený úplně poměrně jako striktní pravidla, co je krize a co není. Pokud na týden vypadne proud, anebo pokud přijde povodeň a je 14 dní někde povodeň, tak to není krize, která by mě opravňovala k nějakému vyplnění něčí mrtvé schránky se zásobama pro případ jeho nouze. Já to tady úplně nechci popisovat to svoje know-how nebo to naše know-how, ale samozřejmě se to opírá o nějaký oficiální stav, který vyhlásí ten stát. Jo? Stát může vyhlásit válečný stav, stav nouze a různý takovýhle způsoby. A pokud vlastně ten stát vyhlásí nějaký takovýhle stav, nechci popisovat přesně jaký, tak od toho data se počítá ta lhůta měsíční, kdy já si třeba můžu vzít ty potravinové zásoby. Ta lhůta může být klidně půlroční, to záleží, jak se s tím člověkem domluvím. Neznamená to, že já po měsíci někam přiletím s rýčem a hned si to jako vykopu. Je to prostě, mám už jenom to právo. Pokud já bych se nacházel někde jinde, tak samozřejmě vůbec k tomu nemusí dojít. Pokud ten člověk tam přijde za půl roku a podívá se dovnitř, podívá se na to místo, tak klidně může zjistit, že tam ty věci stále jakoby jsou a není problém, aby si je on jakoby vzal znovu. Jenom jsem chtěl říct, že vlastně toto je velice variabilní záležitost a v čemkoliv záleží čistě na tom přece, jak se ti dva lidi domluví a jakou ústní smlouvu spolu uzavřou nebo dáním ruky nebo tak, a je to čistě o tom, jestli tomu člověku, tomu druhému důvěřujete a nebo ne. Já nevím třeba, jak to máte vy, ale já mám ve svém životě lidi, se kterýma jsem nikdy žádný smlouvy nepsal a šlo i o relativně hodně peněz, nebo šlo i o kriminál, nebo o nějaké různé takovéhle věci, a těm lidem prostě věřím. A pak je samozřejmě spousta lidí, se kterýma bych si nebyl jistý, ani kdybych uzavíral nějakou smlouvu. Písemnou, myslím. Otázka, kterou jsem si nenapsal, ale která padá docela často, na co natáčím, na jaký mikrofon a nebo jakým způsobem. Teď vlastně se dívám do kamery Sony, koupil jsem si nějakou, stálo to asi 15 000, natáčí ve 4K. Co je podstatný, tak je na ní směrový mikrofon s takovou tou chlupatou, s tou mrtvou kočkou, nebo jak se tomu říká, ten dead cat. A jelikož jsou bordelář, tak ještě většinou zálohuju na diktafon Zoom vlastně s nějakým klopovým mikrofonem, protože relativně často se mi stane, že zapomenu zapnout mikrofon nebo tenhle, že mi dojde baterka v tom nebo v tom, a nebo je takový, dneska je třeba hodně větrný počasí, i když jsou tady zalezli v takovém lesíku u pole, a je takový hodně větrný počasí, takže nevím, který ten zvuk, jestli z toho směrového mikrofonu na kameře, anebo z toho klopáku, bude vlastně kvalitnější, tak se vždycky rozhodnu, až když potom stříhám, který zvuk tam dám, nebo tam dám chvilku ten. Může se to prostě stát. Jsem v tohle takovýhle dost neumělý tele, takže jak s obrazem, tak se zvukem bývá problém, ale to asi znáte. Některé ty otázky vezmu jenom úplně třeba jednovětově. Tady je třeba taková zajímavá. Pozřel si někdy nějakou část lidského těla? Prostě jestli jsem provozoval kanibalismus? No samozřejmě, že jo. Jsem savec, maminka mě kojila, takže to je asi odpověď. Já jsem to dostal teda tu otázku v rámci takového delšího dopisu, kde se ten člověk ptal, jestli prostě že někde četl, že se dělají nějaké rituály bojovníků, že už je to od nějakých pradávných dob a že se prostě vypije krev nepřítele, poraženého, nebo skoleného, nebo zabitého. To je pravda, to se dělá už
Určitě někteří z vás mi tady napíšou, že to dělali, já nevím, Keltové nebo Pohaní nebo něco takového. Ono úplně tak nejde o to, kdo s tím začal první, ale je fakt, že z toho magického hlediska, tak tady tohleto by mělo do určité míry dodávat nějakou sílu člověku. Prosím vás, nikdy to nepraktikujte, nikdy nikoho nezabíjejte a nepijte jeho krev, jo, prosím vás. Někdy dostávám skutečně tak tupý reakce, že možná i tohle to mělo smysl tady jako říct. Je pravda i, že v moderních válkách a konfliktech a nějakých střetných bojích, tak se stane, že když je ten protivník zabitej, tak ti lidi, co ho usmrtili, ti vojáci, tak praktikují takový rituál, že aspoň symbolicky si třeba namočí prst do jeho krve a skonzumují to. Nechci to tady nějak hodnotit, jestli to má nějaký smysl, co se týče té síly bojové, nebo co se týče přenosu nemocí a takovéhle věcí, jaký v tím můžou hrozit rizika, ale tyhle ty věci se prostě dělají, i dnes se dělají a nechci se k tomu nějak blíž jakoby vyjadřovat na to, že bych říkal, jestli jsem já někdy tady tohle to dělal nebo ne. To není zas tak důležitý. Hodně mi chodí otázek na politický témata, jaký máš názor na prospěšnost Evropské unie. Já jsem se k tomu už třeba k Evropské unii jsem se vyjadřoval. Tam jsem ten názor nějak nezměnil. Jde prostě o to, že Evropskou unii beru zatím ještě pořád jako spíš ekonomický nástroj, jak přežít tady na tom světě politicky pro ty státy. I když stále víc o tom začínám pochybovat. Z obecného hlediska platí, že vždycky je lepší se domluvit, spojit a spojenýma silama se toho víc dosáhne. Druhá věc je, jestli tu Evropskou unii už trošičku nevyužívají takový ty elity spíš ke svým zájmům. Takový to ty přemrštění dotace a různě nefunkční zákony. Když končil komunismus, nebo teda socialismus, tak to si pamatuju, že jedna z věcí, která byla hodně kritizovaná obyčejnýma lidma a podle mě dost nefunkční, tak byly v podstatě dotace, že se rozdávali peníze na různý místa bez nějakého ladu a skladu a teďka je to tady vlastně zpátky. Ale k Evropské unii mám postoj ten, že je to vaše věc, vás voličů. Já o tím nemám tolik jakoby načtený a ani mě to nějak nezajímá, abych tohle to řešil. Takže je to vaše věc. Co si zvolíte, jaký lidi si zvolíte a jaký zájmy vaše, za vás budou zastupovat, je to prostě vaše věc. Já se budu snažit přežít v každém systému. To samé, jaký máš názor na prospěšnost aliance NATO? Já jsem o NATO už několikrát mluvil. Ten názor jsem taky nějak zásadně nezměnil. Teď v tuto chvíli, když točím tohleto video, tak tuším včera, napadlo Turecko Syrii. Poté co Spojené státy stáhly vlastně vojáky svoje ze Syrie. A Turecko je člen aliance NATO, Spojené státy jsou člen aliance NATO. Hádají se, vyhrožují si poměrně tvrdě. Pokud v tomhletom světě má ještě někdo víru, že NATO slouží svým původnímu účelu, kdyby mělo chránit ty státy mezi sebou, už je tam tolik různých států se svýma vlastníma zájmama, který mají dost důvodu sít ekonomicky i vojensky po krku, že si nedovedu představit nějaký velký konflikt, kdyby táhli všichni za jeden provaz. Nedovedu si představit, že by se to nějak obrátilo a Turecko dostávalo za uši, a to je jedno od kohokoliv, a vyzvalo by státy na to, aby mu tam poslali nějakou vojenskou pomoc, nějaký vojáky, tak si moc nedokážu představit, že my Češi, i když my děláme všecko, co se nám řekne, ale nějaký jiný státy, že by tam nějak mohutně posílali umírat svoje vojáky. Nedovedu si tam představit třeba nějaký moc Němce, který by třeba ta Sýrie napadla chemickýma zbraněma. To už jsou takové moje fantasmagorie. To je jedno, ale nepřipadá mi v současné době ta struktura NATO funkční tak, jak měla původně být. Tvůj názor na stranu SPD. Vůbec nevím, vůbec neznám nikoho ve svém okolí, kdo by
prosazoval, propagoval ten program SPD. Já znám akorát toho pana Tomia Okamuru, to je myslím ta hlavní tvář, že, tady té strany. Jedině k němu se můžu vyjádřit, že mě nesedí jako člověk. Já jsem ho kdysi sledoval v té soutěži pro ty mladý podnikatele, kde ti podnikatelé se tam hlásili a chtěli nějaký dotace tady po těch lidech. Byl tam pan Tomio Okamura a ještě nějaký, myslím, dva. A vůbec mi nesedělo, jak tam vystupoval, takže já si myslím, že jako člověk on není úplně v pořádku. Co se týče chování, takovýhle chování jako lidský mi nesedí. Možná je to dobrý politik, určitě je to dobrý podnikatel, ale pokud je ta strana SPD jakoby odrazem jeho povahy, tak to pro mě není jakoby nic zajímavého. Pokud chcete, volte si je, vůbec jako s tím nemám problém. Další otázka je tady, mají dnes smysl domobrany? Budu mít zvlášť video čistě jenom o domobranách a o tom zákonu, který se chystá je zakázat. Jenom několika slovama. V dnešní době a v dnešní politické situaci, která je v České republice, tak si myslím, že domobrany, ozbrojený domobrany, smysl vůbec jako nemají. Zvlášť, když těch představitelé začnou míchat politiku se zbraněma. Buď teda si založím politickou stranu a budu tlačit lidem nějaký ty svoje názory, anebo založím domobranu, která by teda měla fungovat v rámci státu a být absolutně nepolitická. Ačkoliv to různí představitelé těch domobran o sobě prohlašují, že jsou apolitičtí, tak ty jejich prohlášení jsou úplně šíleně. Je to prostě politika a nevím teda, o co jim jde dřív, jestli se proslavit, jestli víc vydělat peněz těch příspěvků, co jim platí ti členové, nebo jestli se nechat uznat jakoby nějaká polostátní složka a pobírat dotace z Evropské unie. Připadá mi to zase jako další pračka na peníze, jak to lidi zkoušou přes různé neziskovky, jak to lidi zkoušou i přes různé domobrany. Dneska je taková doba, že by se nemělo, a určitě to bude zakázané, míchat politiku a zbraně. Buď se chcete cvičit v nějaké formě svazarmu, nebo nevím, jak to říct, jak se to bude jmenovat dnes, tak do toho absolutně nemíchejte politiku. A nebo chcete dělat politiku, tak se vyhněte obloukem jakýmukoliv mluvení o zbraních. Jinak špatně dopadnete v dnešní době v tomhle státě. Používáš aplikaci Skype? Už ne. Na komunikaci teďka používám aplikaci, já nevím vůbec, jak se to anglicky vyslovuje, je to APR, APPR, myslím dvě P tam jsou, a je to věc, kterou nemusíte mít nainstalovanou, stačí mít účet na těch stránkách a vlastně chcete s někým komunikovat, tak mu pošlete odkaz e-mailem, velice zjednodušeně to říkám, on na ten odkaz klikne a už spolu komunikujete vlastně přes prohlížeč. Je to lepší než ten Skype, vyhovuje mi to líp, nemusíte si nic instalovat a v podstatě z jakéhokoliv počítače můžete komunikovat s tím druhým člověkem. Které komentáře pod videí ti nejvíc vadí? Vadí mi anonymní lidé, kteří píšou z lží. Nevadí mi anonymní lidé, kteří píšou kritiku, ale jako komentář, o kterým vím, že ten člověk vědomě lže, tak ten mi jako vadí. Ne, že bych to nějak chtěl řešit, ale když jsem tu otázku dostal, to je věc, která mi jako vadí. To je zbabělý. A hned na to mám tady další věc. Anonymita a zbabělost. Já jsem natočil video o Koněvovi, tam jsem prostě řekl, že kdo lže a uráží v anonymních komentářích, tak je u mě zbabělec. Na to mi spousta lidí napsala, že si nemyslí, že tím, že jsou anonymní na YouTube, jsem většinou myslel, že jsou jako zbabělci. Že prostě je spousta dobrých důvodů být na YouTube anonymní. Na základě těch výtek jsem natočil další video vyloženě o zbabělosti, co to je. A stejně ti lidi, někteří jsou vždycky pořád slyšel jenom tu jednu část. Dokonce i jeden YouTuber, kterýho teda mám velice rád, kterýho uznávám a který točí v masce a má dobrý názor, já moc rád ho sleduju a dokonce jsem ho i propagoval, tak taky natočil video
o tom, jak se diví, že vlastně někomu vadí jako ta anonymita a že polovina nebo víc jak polovina lidí na YouTube je anonymní. Já jsem to, co jsem řekl, já tu svou, jak se to řekne, americký message, ať jsou trošičku moderní, to svoje sdělení je, že ta anonymita je jedna část zbabělosti. Lidé můžou mít spoustu dobrých důvodů být anonymní na tom YouTube nebo na sociálních sítích. Ale ta zbabělost vzniká tam, ta morální zbabělost, co s tou anonymitou začnete dělat. Pokud někoho kritizujete anonymně, tak je to dnes už relevantní záležitost. Ten člověk k tomu vašemu názoru může přihlídnout a nemusí. Je to třeba pro mě je kritika dobrá, že pokud mi jeden člověk napíše kritiku, tak se tím zas tak moc nezabývám, ale pokud mi jich napíše víc, v podstatě totožnou věc, nebo upozorňují mě na podobné chování, podobné jednání, podobnou věc, tak to už je teda signál, že jako bych se měl určitě nad sebou zamyslet, nebo nad tou konkrétní věcí. Ale pokud tu anonymitu používáte k tomu, abyste druhému lhali, nebo ho sprostě napadali, tak to je u mě zbabělost. A já nevím, obhajujte si to, jak chcete. Mě psal jeden člověk maila, ahoj Marku, prostě jo, a já s tebou úplně nesouhlasím a rozhodně si nemyslím, že jsi zbabělec. Já jsem anonymní, protože proto a proto, nechci, aby mě tam jako lidi znali a to, a jenom používám to ke komentářům a je tak, ale holce někdy stane, že mě někdo naštve, já prostě vypěním a pak mu prostě dám, pak mu tam teda napíšu. No ale nikdo není zbabělec od rána do večera, ale co to je tady tohle zachování? Tak pokud někomu napíšeš komentář anonymní, kde ho prostě urážíš, tak to je stejný, jako bys napsal někde anonymní dopis. A nebo napíšeš anonymní komentář, nebo nějaký mail s nějakým udáním, nebo tak, tak to je stejný, jako když se psali anonymní dopisy. Já nevím, to prostě je to určitá slabost. Většinou zbabělec, tak si nikdy nepřizná, nebo si nikdy neuvědomí, že to jeho chování je zbabělý. On si to vždycky nějak omluví. Takže Adolfe, k tobě, youtubere, teďka nevím přesně, jak se ten tvůj kanál jmenuje, já ti zase trošku zpropaguju. Dolf? Nebo něco takového? Nevím. Líbily se mi tvoje poslední videa o té psychologii a tak. Líbilo se mi i to, co jsi točil o té zbabělosti, jak jsi to tam obhajoval. Líbilo se mi ve smyslu, že jsem si to rád poslechl, ale nesouhlasím. Moje message nebyla o tom, že bych říkal, že kdo je anonymní na YouTube, tak je automaticky zbabělec. Ani náhodou. Záleží to až o tom, jak se s tou anonymitou zachází. Ty máš rád témata pedofilie a dětského porna a takových věcí. Chápu, že je to téma, na kterým trošku jako ujíždíš, aspoň z těch videí tak jakoby soudím, ale jako není na tom vůbec nic špatného. A určitě v tomhletom smyslu tak se člověk nechce přiznat nějakému jménu a ani nějaké totožnosti nebo tak. A přesně na tohle je ta anonymita určená, protože jsou témata, ke kterým by se člověk chtěl rád jako vyjádřit, třeba ty témata, kterým se věnuješ ty, ale nechce si nechat vlastně ublížit, ať už třeba v zaměstnání nebo tak, tím, že by přiznal tu svou identitu. To přesně jako chápu. Ale pokud bys třeba pod to svou anonymy, a navíc ty seš tvůrce na YouTube, jo, takže tam to je úplně něco jiného. Ale jsou prostě lidi, kteří mají anonymní profily jenom kvůli tomu, aby mohli napadat lidi nebo udávat lidi. A ať se to někomu líbí nebo ne, tak i když ta společnost dneska vyspívá a spousta věcí se bere jinak než možná dřív, tak tohle je prostě u mě úplně obyčejná zbabělost. Poslední věc k té otázce, znovu to zopakuju, jenom tím, že je někdo anonymní, tak není u mě zbabělec. Pokud je anonymní proto, aby druhým škodil, tak to už u mě zbabělý je. Takže tím bych tu otázku uzavřel. Jaký máš názor na aktivistku Grétu? Hele, mám se k tomu vyjadřovat, aktivistce Grétě. Já jsem to sledoval, proběhlo to nedávno, jak měla nedávno ten
projev OSN. Já vyloženě Grétu zbožňuju. Zbožňuju, mám ju rád. Moc rád se dívám vlastně na to, co způsobila, na to vyjádření a tak. Ale čistě jenom z toho důvodu, ani pořádně nevím, o co jí jako jde, chce zachránit svět z pozice ekologické aktivistky, beru to, každý může mít svůj názor. Ale mám ju rád z toho důvodu, co ona vlastně všechno způsobila, jak se ti lidi teďka jakoby bavijou, někteří jsou na ní naštvaní. Asi bych ty argumenty proti ní podal míň agresivně, než to podávají lidi, ale souhlasím s něma. Nechci tady do toho moc jako zabíhat, je to prostě 16-letý nebo 17-16-letý děvče. Mně se prostě to líbí z toho psychologického hlediska, co je zatím všechno schované a co to dělá s lidma. Samozřejmě její rodiče, různí ti aktivisti, peníze jsou v tom hodně. Je to póza na obou stranách, jo, jako... Ale je to prostě dobře uchopený téma, který lomcuje světem a to děvče a i všichni kolem ní si na tom postavil prostě kariéru. Někdo říká, že je chudák, já si to vůbec nemyslím. Já jak vlastně praktikuji tu magii a občas dělám nějaký terapie pro ty lidi, tak se setkávám, anebo i na kurzech, se setkávám s těma mladýma dívkama. A některý mají skutečně tak hraniční charaktery, že oni chcou na sebe třeba upozornit za každou cenu. Najdou si téma, v horším případě je to třeba sebevražda nebo nějaké sebepoškozování, v lepším případě nějaký takovýhle aktivismus. A teď to začnou dost agresivně šířit do toho světa, nebo veganství třeba. My už máme kurzy vegan free, protože to se skutečně nedalo s těma lidma. Absolutně to hnutí nezatracuju, ať si každý jí nebo nejí, co chce, ale jako některý jedinec dokáže pěkně otrávit vlastně jakoukoliv malou společnost. Abych se vrátil k těm mladým dívkám. A ty prostě toužijou po pozornosti za každou cenu. A těm děvčatům vůbec nevadí, že je to i třeba negativní pozornost. Hlavně, že na ně někdo upírá ten zrak. Já mám pocit, že ta Greta není vůbec, nebo ne, není. Je tam určitě i část nějakého třeba zneužívání, nebo nevím, jak to říct. Nechci tady zabíhat do nějakých, protože tohle téma bych si musel připravit a do toho jsem vůbec jako nešel. Ale myslím si, že ona si užívá tu pozornost a tím spíš, že po ní spousta lidí jakoby plive a píše vyloženě humus o ní, jo? Tak jako myslím si, že ona si to užívá a tím spíš si potom užije chválu těch lidí, kteří jako mají podobný názor a kteří zase jako chválí. Moc se mi to líbí, to, co dělá, čistě ve smyslu, že mě to zajímá z toho psychologického hlediska, jak se dělá ten marketing kolem ní, jak se dělá ten marketing kolem toho zachraňování té planety a jak ti lidi jsou schopni reagovat zase agresivně, jak to zvládají nebo tak. Je to takový zajímavý studijní materiál. Jediné, čeho se bojím, že prostě spousta lidí třeba začala recyklovat třeba jako plasty anebo vůbec odpad a kolikrát jsou třeba tím vystupováním té Grety anebo vůbec těch aktivistů tak naštvaní, že se trošku bojím, aby se třeba na to úplně nevykašlali. To by bylo velký neštěstí pro tenhle ten svět, protože to třeba oproti komunistům nebo oproti socialismu, jak si pamatuju já, když jsem chodíval jako malý kluk do lesa, tak skutečně všude možně byly různé skládky, takový za kde jako vesnicou lidi vyváželi bordel. A i když je dneska spousta jakoby nepořádků v přírodě, tak se to vůbec nedá srovnat s tím, co bylo za toho socialismu. A to jako opravdu. A i třeba nějaký čistota ovzduší a tak, to strašně jako vyspělo. A to se mi teda líbí, za to jsou jakoby vděčnej. A mám trošku strach, že ti ekologové, ti někteří, kteří to ženou až úplně do nějakého vyhrožování a do nějakých výčitek jako lidem, tak aby jim to neznechutili na to lidi, že už ti lidi třeba přestanou prostě třeba třídit ty plasty a to bylo fakt blbý. Takže jo, za mě Greta, jo, jako ať už je jaká chce, ať už je nemocná nebo není, sám pro sebe si zkouším odhadovat, nakolik je to hra, nakolik je to póza, nakolik toto děvče myslí vážně. Má za sebou obrovskou podporu, obrovskou komunitu, obrovský finanční zázemí a jako zajímá mě to spíš, jak to všechno dopadá. Tak
bez toho, abych fandil nějaké jakékoliv jako straně, jo, to vůbec prostě. Na druhou stranu úplně plně chápu to naštvání těch lidí, kteří ju jakoby prokoukli a kteří úplně to moc třeba, jak se říká, nežerou úplně naplno. Takže že potom v těch diskuzích a tak jsou skutečně neže agresivní, ale jsou naštvaní, jsou lidsky naštvaní. A to prostě pozoruju jako nějaké nestranný pozorovatel, takže to je celý. Tady ještě bylo taky něco k tomu. Jaký máš názor na zákaz plastů? Nevím, mně to připadá, že teďka úplně ty zákazy plastů zase nemá úplně tak velký už jakoby smysl a nemá takový velký dopad na přírodu. Pokud nevyřešíme nějaký země třetího světa, tak ty naše plasty, že někde u mekáče někdo dostane x plastových příborů a x plastových brček. Pokud to tam zase vyhodí a ta firma to zlikviduje, takže to odevzdá nějaké, tak jakože musí nějaké profesionální firmě a ti to, neříkám, že rozstřídijou, ale třeba aspoň spálijou nějak v nějaké cementárně, tak s tím nemám úplně nějaký zásadní problém. Úplně to vytěsňování plastu mi už zase připadá moc, jakoby, že to lidem víc komplikuje život a ty dopady na tu přírodu budou takový víc skrytý, jo, když se budou používat různé ty náhradní věci. Dobrý. Kdy jsi natáčel video o Koněvovi a o mašinech? Co je to za pomníček? Jo, video o Koněvovi a o mašinech, to jsem čistě jenom u nás v Litovli, máme takový pomníček, kde se za socialismu, kde jsme chodili s lampionovými průvodama a vlastně jsme jednou za rok tam slavili jako ten lampionový průvod a ukončení vlastně, nebo osvobození. A je to pomníček Letce, který asi 7., jestli to nepletu, 7. května, tak vlastně ta Rudá armáda tak postupovala na Prahu, tak jakoby spodem přes ten Olomouc a oni tu Litovel víceméně třeba obešli a tady byla ještě pořád německá posádka a měli tady nějaký flaky a poměrně dost tady bylo Němců a ten hlavní voj té Rudé armády jakoby prošel vlastně a teďka potom se nějak kdyby zjistilo, že v té Litovli jsou ještě Němci, tak mi poslali prostě výzvědný letadlo, aby se tady proletilo a podívalo se, jestli jsou tady nějaký pozice těch Němců v té Litovli. No a on letěl docela nízko a oni ho prostě sundali Němci z flaku. Začali po něm střílet a sestřelili ho pilota, zabili. V tom letadle byli dva. Jeden vlastně dostal přímo zásah, tak zůstal v tom letadle mrtvej a to je vlastně ten jeho pomníček. Druhý ten člen posádky tak vyskočil na padáku, pak se schovával někde v lesích, dokonce se říká, že snad nějaké psi boudě a to už jsou spíš takový zkazky. Takže to je obyčejný pomníček v Litovli, nemá to nějakou větší pro vás, jak to říct, hodnotu, že by to jako něco znamenalo něco velkého. Byl jsi někdy své partnerce nevěrný? Jestli myslíte mou současnou partnerku Helenku, tak té jsem nebyl nikdy nevěrný, i když já s oblibou říkám, že v myšlenkách tisíckrát. My chlapi to tak máme, no, že aspoň vždycky na pár sekund nebo tak, když vidíme nějakou jinou paní, tak asi člověk se neubrání možná nějakému, nevím, minimálně pocitu nebo tak. Je dobrý to v sobě nějak neživit a když už se člověk dívá, tak asi by se měl naučit dívat se jenom tak nějak opatrně, aby to nebylo moc výrazný. Já jsem chodíval za jedným knězem v nějaký diskuze a ptal jsem se ho, jako jestli, jak to mají ti duchovní, jestli to prostě v nich úplně vyhasne ten sexuální půd nebo tak. A on jako říkal, že ne, že i ti knězi jsou chlapi a to asi víme i z toho, co se jako občas jako děje. A ptal jsem se ho, jestli se jako podívá po ženské nebo jako jestli to v sobě úplně dusí, aby to se nepodíval. On říkal, můžeš se kouknout, ale nesmíš čumět. A to se mi hrozně jako líbilo. Ale k tomu, k té nevěře. Já jsem měl samozřejmě za svůj život jakoby několik vztahů, které se dají nazvat vážný vztahy, nebo nevím, jak se prostě vztah, skutečný vztah. A stalo se mi, že když ten vztah končil, a už to bylo jako na houby a už to bylo takový hodně špatný, takže tam byl nějaký třeba přesah, že jsem se začal s někým novým scházet nebo tak a
Myslím si, že to se dá označit za nevěru docela jednoznačně, takže asi bych musel říct, že jsem byl nevěrnej. A docela bych k té nevěře jako řekl, že to nikdy nestojí za to. A i když už toho partnera opouštíte, nebo už se vám ten vztah rozpadá, a i když ten druhý partner, ten novej, tak vlastně bude to jako partner, není to nějaký náhodný sex nebo tak, tak si myslím, že nevěra ve smyslu jako sexu, že to nestojí za to. Že je lepší si to nejdřív ukončit, skutečně to jako ukončit ten vztah úplně, rozejít se co nejvíc v klidu, co nejvíc slušně a až potom budovat nějaký nový vztah. Z nějakého třeba přátelství. Na ten sex je vždycky čas a když si to vezmu do ty vzpomínky do minulosti, tak nikdy bych neřekl, že mi to přineslo něco extra jakoby výhodného. Spíš nějaké blbý myšlenky ve smyslu skutečně, že jsem jakoby podvedl. Popiš nejdůležitější vlastnost, jakou oceňuješ na své partnerce Helence. Není to nejdůležitější vlastnost nějaká, je to takový mix, že prostě člověk vám buď třeba sedí nebo nesedí a ani to pořádně neumíte popsat. Jedna nejdůležitější vlastnost, ale samozřejmě, jak jsem si ty otázky četl, tak kdybych měl jednu vlastnost jako vypíchnout, tak je to, že umí držet jazyk za zuby. Jako skutečně já mám nějaké věci, o kterých bych nechtěl, aby se šířily a byly by třeba i pro mě jako nebezpečný a před tou Helenkou je třeba neskrývám, nebo ona není hloupá, tak se spoustu věcí dozví a umí držet prostě jazyk za zuby. A pro mě je to hodně jako důležitý. Nechtěl bych asi žít vyloženě v nějaké lží a i když samozřejmě spoustu věcí člověk musí tajit, ale tuhle vlastnost bych na ní jako vypichl, protože to není úplně obvyklá vlastnost u žen. Ženy jsou komunikativní, jsou upovídaný a ne vždycky se udrží a občas nějaké věci jako proniknou mezi ty jejich kamarádky nebo tak. A Helence, když prostě jako řeknu něco, že skutečně tohle potřebuji, aby to nikomu neříkala a několikrát jí to jako zopakuju nebo tak se mi ještě nestalo, že by se třeba i prořekla, nebo to není o tom, že by to třeba chtěla někomu říct nebo tak, ale to mají i muži nebo chlapi, že se občas prořekneme, něco řekneme na nějakého svého přítele nebo přítelkyni, co bychom neměli. Jsi nyní trestně stíhaný? Já si vím, kdo mi to psal. V současné době nejsem trestně stíhaný, nebo takhle, není mi sdělený obvinění. Takže jsem, dá se říct, že jsem vyšetřovaný, to asi jo, nebo to jo, ale nejsem, v současné době mi není sdělený žádné obvinění, takže nejsem trestně stíhaný. Další otázka. Jsi iluminát? Pokud bych měl odpovědět úplně vážně, vy víte, že se zabývám tu magií, tak tam by se muselo začít otázkou, co nebo kdo jsou to vlastně ilumináti. Já bych na to odpověděl, že v dnešní době iluminát, nebo hnutí iluminátu, nebo skupina iluminátu je egregor. Je to lidskou činností stvořený egregor. Zjistěte si, vygooglete si, co znamená egregor. A v tomhletom smyslu tak ilumináti pořád existují, nebo ten egregor těch iluminátů pořád existuje. Plní se nějakou energií. Kdybych to měl, nevím, no, třema větama vysvětlit. Když jdete na fotbal třeba, tak v tom kotli vy jste tam za společným cílem, máte společné emoce, nebo tak tam vzniká egregor toho utkání, toho zážitku. Jste všichni tou myslí napojení, fandíte stejnému mužstvu, jste tam za stejným účelem a úplně upozadíte, jak kdyby to svoje já, prostě jásáte tam po tom gólu a tak, tak tam na několik desítek minut vznikne společný egregor obrovského množství lidí. A ten jakoby jedna bytost. Když byl třeba nacismus, tak takovýhle veliký hnutí tak udělá obrovský egregor, který mu dává mentální energii spousta lidí. A ten egregor může žít desítky až stovky let a lidi přicházejí, odcházejí, napojují se na to vlastně být nevědomky myslí. A živí to nějakou energii. A takový egregor je velice škodlivý a on pak vlastně může jednat jako jedna bytost, vyvolávat nějaké války, ničit nějaký jiný
jiný společenství, jiný rasy, jiný etnika. A ti ilumináti ve smyslu, že se zase různí lidi jednají ve prospěch nějaké stejné skupiny, stejného třeba cíle, které může trvat stovky let. Ti lidi přicházejí, myšlenkově odcházejí, umírají, ale ten egregor, ten žije pořád dál a má nějaký svůj cíl, který se má třeba naplnit až za 1500 let. A v tomto smyslu existují ilumináti, pořád, ano. A jestli se má iluminát, tak k tomu se nebudu vyjadřovat. Další otázka. Budeš ještě někdy točit politická videa? Politická videa. Já jsem to zkoušel. Docela mě to bavilo, protože je to hodně o odvaze. Ti, co s vámi souhlasí, tak vlastně vám to dají najevo. Ti, co s váma nesouhlasí, tak vám to dají taky hodně špatně najevo. Se mi líbilo, že se mi ozývala taková velká skupina vyspělých lidí, kteří řekli, hele Marku, nebo mi napsali, hele Marku, prostě ty točíš to, já s některýma věcma souhlasím, minimálně máš zajímavý pohled na věc, s některýma jako nesouhlasím, ale prostě beru to, že je demokracie a můžeš si říkat, co chceš a můžeš mít pohled to. Velice slušně mě jak kdyby dali najevo, že ne se vším se mnou souhlasí. A mě se to zdá úplně úžasný, že i tato skupina v tom bipolárním světě jakoby přežívá, že vlastně vy jste třeba schopní mě tolerovat jako nějakého prezentátora vlastně technik přežití, ale nesouhlasíte se mnou v nějakých občanských názorech, ale není to pro vás důvod, abyste mě třeba úplně zavrhli jako člověka. A to se mi hrozně líbilo. Já jsem točil v podstatě potom videa za peníze, asi dvě, s tím, že jsem jako řekl, že vlastně až se mi sejde na transparentním účtu taková maková částka, tak nebo na běžným účtu, takže natočím další video. A bylo zajímavé, že skutečně jsem stál některým lidem za to, aby mi ty peníze poslali. A doteď mi po drobných částkách občas chodí vlastně peníze na podporu tvorby, s tím, že bych mohl zase točit nějaký občanský videa. A už to pomalu dorostlo takové částky, kdy já cítím nějaký takový morální povinnost něco natočit. Takže pravděpodobně něco jako natočím. Další otázka. Kdo chtěl na koho zaútočit ve studené válce? To byla otázka součástí takového většího mailu. Ptal se mi tam, teď se neuraž, jestli se díváš, takový podle vyjadřování mladý chlapec. A on se ptal, kdo byl teda ti dobří a kdo ti špatní, že samozřejmě dnes se bere. Východní blok byl špatný, západ byl jenom dobrý, že? Ale že se ukazoval, že viděl nějaký dokument, že vlastně česká armáda nebo československá, tak v rámci Varšavské smlouvy, že měla rozkreslený, na koho mají zaútočit, že měli dojít až do Španělska přes Německo a atomový útoky, údery a takovýhle věci. A na druhou stranu, že zase z druhé strany, že se profláklo, že to NATO má na nás namířený atomové bomby a zase, že oni jako chtěli na nás jako ofenzivně zaútočit. A tak kde je teda ta pravda? Kdo chtěl na koho zaútočit? Já bych k tomu chtěl říct jednu věc. Existuje taková věc, jmenuje se to vojenské plánování. A plánovači vždycky plánujou nějaké potenciální možnosti, jak třeba, kdyby to bylo potřeba, tak zaútočit na nějakou cizí zemi a v rámci nějakého dosažení cílu nebo tak, tak i ti plánovači československí, tak vlastně v rámci té Varšavské smlouvy, tak se připravili nějaký teoretický plány. Poznávalo se vlastně slabý místa protivníka, poznávala se krajina protivníka a tam se potom plánovali nějaké jako útoky. Ale to byly čistě teoretické plány, které nebyly k tomu, aby se jakoby naplnili. Tam jde o to, že potom, když je nějaký generální štáb toho státu a něco se v budoucnu semele, tak oni mají samozřejmě v těch svých archivech nebo dnes počítačích spoustu informací o slabých místech protivníka a
Můžou prostě, když se stane nějaká konkrétní situace, že najednou, nebo ne najednou, ale stane se, že dvě země se postupně znepřátelijou a jedna zaútočí na druhou, nebo prostě tam dojde k nějakému konfliktu, tak ti vojáci, ten štáb může sáhnout nějakým 10-20 let, třeba starým, třeba ne tolik, dneska už to není tolik, ale nějakým plánům a může postupovat podle něčeho. Nemusí se vymýšlet úplně z vody a to mají všechny státy proti všem. I my máme, věřte tomu, že i my máme nějaký taktický plány, kdyby bylo potřeba zaútočit na polský území, na nějaký polský přihraničí, tak máme určitě, ten náš generální štáb má už zpracovaný plány, kde jsou nějaké slabé místa, kde jsou nějaké komunikační uzly, kde jsou nějaké mosty a všecko, na co se dá obsadit, kde jsou nějaké místa, kde by se dala udržet nějaká obranná linie a takhle. A to není vůbec nic proti nikomu. Máme to 100% i proti Slovensku. Máme to 100% proti Rakousku. A tam nejde o to, že by někdo jakkoliv připravoval nějakou válku proti této zemi. Jde čistě jenom o tom, je teoretický plán. Svýho času byla obrovská aféra v tom, že česká armáda zadala nějakou studii, nějaký výzkum, jestli by fungovaly naše zbraně, naše třeba kulomety nebo tak, jestli by šly nějakým způsobem osadit do vlastně opevnění, do předválečných betonových opevnění, které jsou na naší hranici. Jestli by tam šly použít, kdyby to bylo potřeba. A myslím, že televize Nova nebo kdo to šíleným způsobem rozmazávali, že jak je možné, že my se připravujeme na válku proti Polsku, protože jsou to hranice s Polskem. A dělala se z toho hrozná aféra, ale tam vůbec nejde o to, že bychom se připravili na válku s Polskem. Může se stát, že by vypukla nějaká válka, někdo zaútočí na Polsko a pohrne ty vojáky, třeba budou mít obrovskou přesilu, a pohrne ty vojáky směrem k nám a jelikož Polsko je dnes náš vlastně vojenský přítel, jsme v NATO, tak my se klidně můžeme dohodnout s nima, že ta polská armáda přejde na naše území, protože se nedokáže udržet na těch polských rovinách a budeme společně držet tu obranou čáru na těch našich, pokud by to bylo vojenský smysluplný, na těch našich pohraničních opevnění, třeba společně s Polákama. To není nic proti nikomu, když se dělají takovýhle plány. A to podobné bylo i v dobách té studené války, že se připravují plány proti komukoliv. My jsme měli prostě plány, že skutečně bychom vyrazili ty naše tankové divize a hnali bychom ty vojska na to až někde v nějakém moři ve Španělsku, jo? Nebo to, ale to byly takový váleční hry spíš na těch rýsovacích prknech těch plánovačů. Nevěřím tomu, že to chtěl někdo jakoby splnit. A to samé, když Spojené státy nebo kdokoliv jiný, tak vybíral nějaké cíle na našem území, které byly vhodné třeba pro zásah atomovou zbraní, tak tam nejde o to, že by skutečně, kdyby ta válka byla, že sem okamžitě nahážou nějaké atomové bomby. To jako ne. Byla to prostě možnost, měli to jakoby naplánovaný, ale od plánu ke skutečné realizaci takovýchto bojových akcí je strašně daleko ještě i ve válce. Proč si ve videu o mokré dece na autě zahodil do poletu polní láhev? To jsem zase nedávno dal takový krátký videjko o možnosti chlazení auta, že na něho dáte deku a políváte ju. Ptal jsem se na váš názor. A šel jsem a prostě polní láhev jsem zahodil takhle do pole. Kamarádi, ty videa, co točím, nebo co každý točí, tak spoustu věcí tam nesmíte brát úplně vážně. Ono je prostě zajímavý, pro lidi zajímavý, třeba když já se spletu, nebo řeknu něco, co úplně nesedí, nebo řeknu o něčem, že tomu nerozumím, nebo udělám něco, co vypadá zvláštně, nebo se pořád ohlížím, nebo tak. A spousta věcí, nejenom u mě, nebo to je prostě udělaná proto, aby zbuzovala vaši pozornost. Já jsem tam prostě odhodil tu láhev a jak bylo po záběru, tak jsem si pro ní zase došel a vzal jsem mu. A je to přesně proto, aby v tu chvíli, když já ji odhodím, tak vy si řeknete, proč to udělal? Je to takový prostě zajímavější, je to takový svižnější pro ten mozek váš, jakoby toho diváka,
Je to relativně jednoduchá věc, jak nebýt úplně nudnej, když třeba točím statický videa, tak je to taková drobnost, která nikomu neublíží a nemá to žádný účel, prostě jenom pobavit třeba, nebo udělat ze sebe, lidi mají rádi, když ukážete nějakou slabou vlastnost, nebo použijete jiný slovo, místo vypařovat se, použijete slovo sublimace a máte tam hned 30 komentářů pod videem, kde vám každý rád vysvětlí, že sublimují jenom pevné látky. Ta láhev prostě neměla žádný důvod. Jenom jsem to tak v tu chvíli cítil, šel jsem k tomu autu, jak jsem tam švihl do trávy, pak jsem skončil natáčení a zase jsem si pro ně došel. Jenom proto, aby vám sekundu dvě v tom mozku sklapl. Proč tohle to udělal? To tam přece vůbec nemělo žádný smysl. Jenom taková zajímavost. Nic to jako neznamená. A je to docela zábavné to v těch videích prostě jako dělat a pak třeba číst komentáře, když se na to někdo jako zeptá. Tím nechci z vás dělat jakoby hlupáky, nebo tak to vůbec, ale... Dá se to přirovnat možná k vtipu, nebo nevím, jak to přesně popsat. Ukážeš někdy svoje nože, jaké nože používáš nejčastěji? Já nevím, myslíte, že by to bylo zajímavý, když bych ukazoval svoje nože? Já většinou svoje nože ukazuju třeba jeden po druhým, když ho mám zrovna sebou, tak o něm třeba řeknu dvě, tři věci, ale já bych asi nechtěl suplovat jakoby třeba videa youtuberů, kteří jsou zaměření přímo jako na nože a dělají to dobře a rád si je poslechnu a jakoby další člověk, který jako natáčí o nožích, možná třeba jedno video, že bych to strčil do tašky a ukázal vám všechny svoje nože aktuálně a jako takovou zajímavost možná v rámci nějakého, nebráním se tomu, ale nikdy mě to nějak extra nenapadlo nebo to. Jaký máš názor na kůrovcovou kalamitu? Kůrovcová kalamita. Strašně moc lesu padlo jako za oběť, že? Ale já řeknu možná takovou kacířskou myšlenku. Mě to tak úplně brutálně nevadí. Já od malička, od toho, co jsem malej, co vnímám, co chodím do lesa, tak už za socialismu se to objevovalo v televizi. Máme smrkový monokultury, je to špatný, musíme se zaměřit na to, že budeme vysazovat smíšený lesy. Pořád se o tom mluví, pořád se to nedělalo. Tak teď prostě příroda ukázala, že to fakt není dobrý. O některé lesy jsme přišli a budou se tam vysazovat smíšený lesy, protože teď už to má jako smysl. Nemyslím si, že by to tu přírodu nějak poškodilo. Já třeba chodím nejenom do lesa, ale chodím i do různých míst, které třeba imitují jiný. Když potřebuji vyzkoušet výstroj nebo maskování, nebo to, tak chodím třeba do křovinatých porostů, kde se dá dobře třeba i učit relativně tichý pohyb v křovinách, maskování a takovéhle věci, kde třeba ani nepotřebují ty vysoké stromy. A to jsou hodně třeba místa, kde byly paseky a kde to teďka jako zarůstá křovím. A i tohle jsou prostě pěkný místa na táboření nebo na nějaké přežívání, na nějaký výcvik a taky je mám rád. Když mám náladu, klidně jdu jako do křovin. A ta příroda má obrovský drive, prostě když se někde uvolní místo, když popadají ty stromy nebo když jsou vytěženy ty špatné stromy, za pár let tam budou křoviny, z nich potom vyrazí o větší stromky. A třeba teď, co jsou tady, tak co jsou tady na tom místě, ono třeba tady už za mnou ne, tady za tou řekou už je vyšší les. Ale tady za mnou ty menší stromky, tak semka chodím asi 30 let a už jsem tady jednou zažil, byly tady vysokánský stromy a byly vykáceny a zůstaly tady fakt skutečně jenom křoviny a stromy o síle, já nevím, 7 cm kmínek. A to jsou oni, už to znovu prostě vyrostlo. Takže vím, že i když dneska jsou nějaké velké planiny a to vypadá to strašně, tak i kdyby se to nezalesnilo, tak ta příroda to osadí náletovýma dřevinama, budou tam nějaké křoviska a z nich potom zase za 30, za 40 let vyrostou jako stromy. Ta příroda si umí poradit a nikdy nic nezůstane nevyužitý. A dokonce mám místa, kam jsem chodil, kde byly relativně hluboké lesy a třeba celý údolí nebo půlka jedna strana padla úplně, jsou tam jenom pařezy. A zase se objevily takové krásné skály, které třeba nebyly vidět, byly na starých mapách, vím o nich. Když jsem tím lesem k té skále přišel, tak jsem prostě u ní stál a přišel jsem k ní a nebyla tak zajímavá. A teď, když se na ní podívám,
z té druhé strany toho údolí, tak je to tak krásný útvar, který nebyl prostě vidět, protože ho zakrývaly ty stromy. Takže i tímhle tím způsobem se dají hledat nějaký pěkný momenty v té krajině. Je to hrozný, co se stalo, spíš je to hrozný ekonomický, že já nevím, někteří ti vlastníci lesa, je to prostě takový jako ekonomicky špatný, ale ta příroda si s tím poradí a naše děti budou mít už smíšený lesy a je to jenom dobře. A neměli jsme tu odvahu to prostě sázet, jenom když probíhala ta těžba, tak někdo to pak sázel ty smíšený, ale na těch smrcích se dalo víc vydělávat, takže se valili pořád ta monokultura. Já bych skoro řekl, že je to dobře. My to prostě sneseme, budeme chvilku brčet, že jako to, já vím, je to špatný, ale ty lesy se znovu obnovijou. Nemám z toho strach. A naše děcka budou chodit, nebo vnuci budou chodit prostě do smíšených lesů. Já bych to trošičku přirovnal k povodní. Když byly před pár desítkama let, byla povodeň, Litovel, třeba Hanou to úplně zasáhlo, padaly tady baráky a to. Pojišťovny to pak zaplatili, lidi si poplakali a dneska bydlí v nových barákách, protože jim to pojišťovny zaplatili. Takže lidi, kteří třeba na to neměli, tak dosáhli na hypotéku a bydlí v nových barákách. Firmy, co je to zaplavilo, co přišli prostě o stroje, tak něco dostali z pojistek, vzali si úvěry, mají teď nový stroje, prostě nejedou na těch starých, který jsou modernější, úspornější, zaměstnávají víc lidí. Ono někdy takovýhle šílený náraz prostě do té přírody nebo do té ekonomiky jako pomůže. Je to šok. Rok, dva, tři je to šok. A když prostě, to je to samý jak válka. Když prostě proběhne někde válka, je to hrozný. Nikomu to nepřeju, ale kolikrát ta země, když se jí pak chopijou dobří lidi, ne jak třeba u nás nebo to, tak to té zemi jakoby trošku prospěje. Ti lidi už si pak váží i jakoby maličkostí a to hrozný říct, že válka může prospět. To jsem asi neměl. No. Kamarádi, to je asi všecko, co jsem dneska chtěl. Bude to hodně dlouhý video. Já doufám, že jsem vám třeba umožnil si toho půlku poslechnout před spaním, nebo když při nějaké dlouhé cestě autem. To byl stejně ze začátku, když si úplně můj původní záměr, že tady takovýhle videa budu natáčet, nějaký jakoby povídací a budu takový nějaký váš průvodce, když třeba budete sami dlouho někde na cestách nebo před spaním. To je taky jako věc, která mě docela baví. Děkuji vám, že jste mě poslouchali, já jsem se najedl, půjdu zase dál, mějte se, to bych si měl sednout. Mějte se, kamarádi, ať se daří. A kamarádi, budete-li mě chtít podpořit, navštivte prosím můj Army Shop www.vlkodlak.cz. Díky moc.